Ahoj, já jsem Akej, dnes se usím kůl, dneska tady máme zase Píry, sakra, nevím jméno, Clarisu. A zrovna jsem požádala toho našeho hlavního Vladislava, toho hlavního upíra, aby nás trénoval. Teď se absolutně nepamatuju, jak to vypadá. Jasně, ponaučuje mě, co se týče kousání lidí do krku. A vidíte tyhle ty... jasně, my můžeme i meditovat. A tyhle ty netopíry pluska najdeme tady. Tady dole. Až budeme dostávat body, tak tady máme body schopnosti. A tady můžete si všimnout, jakou tady máme lineu, takže teďka jsme vlastně mládě upír. A pak bude mladá upírka, klasická upírka, mistrně upírka a velmistrně. A vlastně dostáváme za to body. Mám teďka dva. A můžeme si tady vybírat schopnosti, jaký chceme být. To určitě, až budeme mít víc bodů, tak se na to koukneme a budeme trošku o tom mluvit, protože jsou tam fakt jako zajímavé věci a kombinovat ty věci je fakt hodně dobrý, si myslím. Trošku nad tím fakt přemýšlet. Je fajn, že takhle dostáváme ty rady od toho hlavního upíra. Samozřejmě já si pořídím knížky pro upíry, který jo, nemám. Já si je pak pořídím, takže si je objednám z počítače, to vám ukážu. Jasný, super, tak už nás to jakoby upíři cvičný souboj, jasně. A s různýma upírama můžete dělat i souboj. Většinou teďka, když jsme malí, tak většinou vždycky prohrajeme. Ale za ukázku vám to ukážu. Kde se nám hezky přeměnili, jo, počkat. Já vám ukážu, jak vypadá ten klasický ten. Takhle vypadá ten hlavní upír, jaký bošklivý, ale myslím si, že tohle je celkem dobrá fotka, jak jsou ve vzduchu. Jo, takže takhle vypadá vlastně celý zápas. Musím říct, že to vypadá strašně jako hustě, tak jako že fascinující. Ale vypadá to fakt jako profesionálně. Ne, tohle je ještě lepší fotka. Pardon, musím se všechno vyfotit. Prohráli jsme, ale za zkoušku to je hodně dobrý. Těším se, až ho porazíme, že jo? Samozřejmě teďka mi mě pochválil, že jsem fajn dobrá. No, dobře, já najdu, já myslím, že tady on počítač nemá. Strašně hustý, jaké ty knížky, jak tady má dělat. A vůbec ten celý interiér, jo. Projdeme si to hezky. Samozřejmě, vchod. Jak jinak? Ježiš, ono to zpívá. Já teďka zapomněla, že se musím starat i o něj. Sakra. Samozřejmě hustý sochy, jak prostě, že jo, to je prostě všude. A prostě ten nábytek vůbec celý všechno je udělaný prostě do toho stylu, je to hustý. Na hře myslím, že jasně máme ložnice. Je zajímavé, že tady jsou ložnice, když oni jakoby nespějí. A samozřejmě máme tady upíří rakve, což tady je ta hlavní. A pak tady máme dvě malý. Což je strašně super. No jasně, že já tě pozvat sousedy dovnitř, jasně. Samozřejmě tenhle ten Vladislav taky nic nemá. Je hlavní, když si můžete všimnout, tak má úplně všechny a má tady i dodělaný. Což jo, teďka je to fakt jako hustý. No, nebudu vám to ukazovat. Na to přijdem spolu. Ale samozřejmě já budu potřebovat krev, což můžeme samozřejmě... Jo, a tyhle ty hroby jsou taky hustý. Můžeme samozřejmě neže zabíjet, ale vysávat jakoby lidi. Nebo pak je tady tenhle ten strom. Super, já si pro něj doletím. Teleportovat se, jasný. On se už umí teleportovat, zatím nechám tu naší Clarisu ECD seznamovat. A s tímhle tím se hezky teleportuju, samozřejmě to sklidím. A samozřejmě si to zasadím, protože je to ovoce, které můžeme jako upíři jíst. Vyroste nám strom a budeme to normální klasika prostě jíst. Což je super. A nebo si můžeme pomocí počítače, samozřejmě si sem pořídím počítač, budeme, sakra, proč jsem se neteleportovala, no to je jedno, budeme si objednávat krve, sáčky krve, klasická plazma, když vám odeberou krev, jo. Takže to zasadíme, zalijeme, krása. A jsou tady ještě další rostliny, to vám taky ukážu. Ale já si teďka tam dám asi ten počítač, aby jsme měli kde vůbec si vlastně objednávat ty plazmy. Ale nevím, kam bychom to dali.
Já bych to možná dala místo týhletý sokvy. To se mi nelíbí. Pardon. Takhle určitě, když budete mít, jakoby, když budete hrát za upíry, tak je důležitý přemýšlet nad tím, jakoby, jakou chcete mít jeho výchovu a stravu a tak. Vám to ukážu teďka pomocí toho Vladislava. Upíří tajemství, hledat informace o upírech, to budeme dělat s ní, protože u něj to nemá jakože smysl. Ale dáme se tady objednat. Sakra, já to tady ještě nemůžu dělat, jo, sakra. No nevadí, tak taky budeme hledat informace o upírech. Bohužel, on je sice dobrý, ale taky houby víme, že jo, s ním. Ale zkusím najít ty další rostliny. Jo, tady máme jednu rostlinu. Seximinská komárolapka, což je strašně hustá, můžete si všimnout ty zuby, prostě jak pusa upíra. Hustý, a slyšíme i mouchu, nebo co to je, komára. A pak je ještě tady vlčí mor někde. Ale nevím kde. No i netopíra. Tady byl vlčí mor. Ne, tady mám ještě strom. Někde tady máme i vlčí mor. Tady myslím, že i jo. O mě i vlčí mor. Hustý. Zase trošku nechápu, protože tady vlčí mor, když jakoby vlkodlaci tady nejsou, což je strašně škoda. Doufám, že to jednou přidají. Takže máme tady prostě tři druhy nové květiny. Už hledáme informace o upírech. Asi jo. A máme další úroveň, takže jasný. Takže vlastně i s ním se budeme učit o upírech. Koupit si objednat knihu. Jasně, první díl asi bude stačit jenom jeden. Budu číst s jedním a pak budu číst vlastně s druhým. Knížku si dám sem a budeme nejdřív asi učit jeho. S ní se budeme hodně teďka seznamovat. Prostě, protože je úplně nová. A tohle myslím, že člověk. Jasně. Důchodce, ale mohli bychom si posmívat se... Ne, mohli bychom si na ní ukázat pít plazmu. Buď pořád odvolní se napít, to je když jakoby toho člověka jakoby znám, že ne všichni to svolají, přesvědčit k malému upití, anebo přimět ke svolení k pití zhluboka. Ukážeme si asi to k pití zhluboka, protože to je fakt jako takový hustý. Že teďka si nepokecávají ty vlast s malým upírem. Hrozný. Už je stará. Já myslím, že oni tam i píšou, že jakoby, že tahle ta plazma nebyla zrovna dobrá a takový. Já ji chci ale vysát. Tak ještě jednou. Jo. Teďka se hezky přemění. Super. Ukážem si tohle úhus. A teďka ji oblivíme. Samozřejmě vždycky se zlepšujeme. Sajeme, sajeme a myslím, že ona jakože, jak ji vysajeme fakt hodně. Ježišmarja, ty jsi taky upír, co děláš? Hrozný. Tak ona myslím, že spadne jakože do koumatu v úvozovkách. Že bude fakt vysílená, trošku to urychlíme. Tak nejenom někteří padají. Ne, tak spadne. Jo, spadne a prostě v cejku. Prostě v cejku. Tady se nám to samozřejmě žijo, žízeň, to se nám doplňuje a upíří energie, buď spánkem se nám doplní, anebo lemitací. Lemitací? No. No jo, lemitací. Upír. Temná meditace, jo. Temnou meditací, to si hned ukážem. Prostě meditují. A vypadá to strašně, mně se to strašně líbí, jak prostě, no prostě se mi to líbí, jednoduše. A můžete si všimnout, fakt to rychle doplňuje se. No je to hustý, co děda? Ten nám hezky čte. Zatím se hezky dočti a pohybovat se jako mlha. Jasně, ten i rychle jakoby běhá, temná meditace. A zároveň s touhletou bychom se mohli konečně číst a učit se. Budete jakoby možná příště, no jasný. Objevila jasně tajemství upíru. Bude to hodně na dlouho, aby se to naučili všechno a tak. Já mám strašně rád hraje na na tohle to, jak sakra, jak se to jmenuje. No, víte, co myslím. Super, už asi jakože nějak přečetla, co asi chtěla. Protahovat se. Dobře. A znova čte.
No, trošku bychom se mohli s těma dvouma pohnout trošku dál a seznámit je. Teda doufám, že to půjde. Inspirovaný. No jako bude to, musím říct, že to bude strašnej. Bude to prostě strašně těžký. A třeba nám to vyjde. No, zatím to vypadá jako, že nic moc. Jo, zkusila jsem balit a tak trochu mi to nevyšlo z jedné strany. Ale to ještě napravíme, teda aspoň to zkusíme napravit. Jo, a teďka tady koukám, jak jakoby jsem za něj, tak tady máme ještě různý proměnit upíra, což nemůžeme. Jasně, tady mám příliš, že nízká hypnóza. Nemůže, protože upír. Způsobit halucinace eldrcující dřímota. Takže až budeme takhle dobrý, tak to budeme moc taky dělat. Samozřejmě teďka ti nevím, co bychom chtěli dělat za práci. Nad tím jakoby přemýšlím, protože to bude asi s těma trošku těžší. Takže na to se asi kupnu v dalším díle. Teda pokud bychom chtěli pracovat, jo, neříkám, že to je nutný. Zatím to vypadá, už máme flirtující náladu, což je, si myslím, že super. Vypadá to na dobrý cestě. Vy mě číslo, tyhle bydlíte spolu. Zeptat se, jestli někoho má. Nečekla jsem, že to bude celkem takhle rychlý. Je nezadaná. Vypadá to, že asi se k sobě mají. Žárlivá, zákeřná se mi stává flirt. Sladké řeči. No, vypadá to, myslím si, že dobře. No, bylo to nějaké rychlé, upřímně. Až moc rychlé, že už je to tak divný. Divný. Ok, teďka se jdu zeptat, jestli mě budou na hru spolu chodit. Já si myslím, že ještě vám ukážu jakoby na poslední, dáme ještě jeden trénink. Nabídneme ještě trénink a pak vám ukážu milování se v rakvě, protože to jsem vám vlastně ještě neukazovala, protože to jde jenom s upírama. Jasně, teďka jsme dali trénink. Oh, jsme mladá upírka, super. Koukneme se, jestli nemůžeme něco bejt. Já bych chtěla určitě chodit na sluníčko. Jakou vlastně? Jo, a netopírem. A upíří kouzlo, to je strašně super. Tenká kůže, ne? Jo, tady jsou vždycky i klady. Že musíme si vždycky vybrat i slabinu, což je úplně na houby. A sluníčko asi máme až dalším. Rozpoznat osobnost. Já chci určitě netopíří formu. Stvoření upíra. Jo, že bych uměla stvoření upíra. Určitě chci upíří kouzlo, to je úplně úžasný. Čtený přístup a rozpoznat asi tu. A musím mít jednu slabost, jo. Asi jim dáme ten zakrděný žaludek, protože když si tak jakoby jakoby přečtete jenom ty názvy, tak je to všechno takový špatný, hlavně tohle to, že prostě nemůžete pít z lidí a zároveň tady vám jako nechutná jakoby klasický jídlo a že můžete jenom se krmit jakoby z těch lidí. Takže já bych dala asi tohle, protože pak je tady tenká kůže, což je strašně blbý kvůli sluníčku a pak je nešikovná pijanka teda, tak je fakt jako nešikovná při tom pití, takže bych asi dala ten zakrnělý žaludek. Nebo, ne, taky dáme tu nešikovnou pijavku. Těžké rozhodnutí. Ale jdem se podívat s tím milováním a tady bych to asi ukončila, takže milovat se s Nikem Vladislavem. Prostě víte, co myslím. A tady bych to asi ukončila. Byste to viděli. Vypadá to svým způsobem strašně vtipně a no, vypadá to zajímavě. Jo, zvedne se vám prostě tam. Ty netopíry, to je prostě... Co? Ještě když se vám to takhle otvírá, určitě bych chtěla mít rakev, která se otvírá. Srdíčka, ještě se to takhle bude točit za chvilku. Vím, to vypadá, kdyby chtěli něco jako... jako kdybyste chtěli vyrazit dveře, to tak vypadá, jo, ten pohyb. Čekat, za chvilku se to otočí, to se mi líbí asi nejvíc. Trochu to urychlíme, jo. Prostě co? Jak se to otočilo, jo, ještě jí to takhle vyplivne. Strašně divný to je. Ale asi jedám spát, takže tahle tady hibernace. Jdem spát.
a tohle tam jde taky spát a ukončíme to tady hezky. Myslím, že takhle na začátek asi ještě vyměním tu chůzi, pak, protože je to strašně pomalý. Myslím si, že takhle na ukázku znova, prostě jako by úplně ty upíry poprvé, tak je to strašně super. A necháme všechno asi na příště, takže se mějte krásně a uvidíme se dalšího dílu a zrovna máme podzim. Takže se mějte krásně a čus!